není poznání. Žijeme jen a jen v proudech. A přece jsme prochvíváni úzkostí, že ani ty proudy nám nezůstanou, nebo že nám zůstanou navždycky při pachu, kdy jakoby zář, která měla milence ve slunci, prohodla se pojednou za stroj bobrů nebo za pojednání o předhistorický přech. A to všechno v lepenkových deskách už a už jsme jiní. Sami na vlastní vrub. A už jsme smrt, smrt prasem. On si nechá růsti vous. Ani ho nepozná. A ona s nejdražšími záhyby na docela prostém rouše nechá si růsti nechty, aby z nich tím lehčeji upustila pevně držený zelený svah dětského smíchu. Pitevní protokol pak poznamená s výhradou, kdy zapomeneš duše, že jsi nebyla ještě spatřena, a kdy si vzpomeneš. To potom pozůstalý rozsvítí lampy na celý rok, zatímco vychřice pravou rukou v komínovém rukávě obléká si už celý dům a zrovna, když chtějí ukázat, že se nebojí, už je tu strach pro nic za nic, ale strach. Strach říct si to a strach to neříct si. Strach při černovské hudbě dešťových kapek do lopuchových lupenů. Strach z veverky, která si loupe ananas šišky. Strach ošetřovatelky, která nezná telefon lékaře, který je hned ve vedlejší místnosti. Strach z tří králového lití olova. Strach ze svátků ženských i mužských. Strach z bohatství, které chce něco dražšího. Strach ze svobody. A strach z básníka, který vyvedl právě Euridiku z podsvětí. Neboť Orfeus odváděje si ji. Neohlédl se. A připadli tedy zase na tento svět. Dobře vám rozumím, řekl jsem Hamletovi. Vždyť jsem kdysi bez děky přerušil v rozhovoru dvojici, která se k němu už nikdy nevrátila. Byli to muž a žena, oba stojící ve bráně města Daus. Když jsem tenkrát nemohl už ustoupit, tak jsem byl oslepen krásou té ženy tam. Já ještě dnes po letech 20 stále si to mučivě vyčítám. Ano, řekl Hamlet, neposlouchej mne, ale krása ženy a tesknuté muže. Je možné, že to, co se v něm ve dne leklo, má odvahu jít v noc. Ale i potom slepec pomá si rukou
pozlacenou ubíjením mou nebo pravdivým šílenstvím. Ale to už ho políbili. Kat, číšník s otráveným vínem nebo sebevraždám. To se ví, no zvykne si, kdo přežil, anebo zmůdří. A to potom kousá jídáše v koleno a nedá ani grešličku na obecný már. Znáte přece ty mraky, odsouzené na popravčího, který jim oholí hlavu na krkavčím zámku? Uvítají se po latinsku a potom prší. A déšť to všechno smije. A zase slunce a zase člověk, který na pivovarském koni holubem loví skřivany a dotknutí nesvé ženy. Víte, chámovina od Nóny do Nešpora. Okno si otevřelo vítr, který zpíval. Vrší se mráčky, vrší. Vesmír je láká. Když však z nich potom prší, prší jen na slimáka. A Hamlet pokračoval. Rád bych našel proud, který by zavařil do svých vln první chalupu vystavenou z čajových cihel. Rád bych našel řeku, která by po celém svém toku byla bez města. Ale je to vždycky strach být sám, být sám, být prostě sám. A tedy znovu ženská loď a muž, který zaživuje svoje dvě světla pod svým majákem. A potom údivná pauza, připomínaná po celou partituru. Je to současnost vytvářející souvislost. Souvislost vegetativní a tedy tančivou, ale už tak schvácenou, jako by myšlenku pro pravdu mohl předcházet cit pro lež. A potom doteky malých hromů, asi tak do dětské dlaně. A doteky sem hlavě oblé a už chlupaté jako podlaha holírny před zametením. Doteky nejisté vším tím, co hrozí zůstat, a potom hrubost zapřená něhou a něžnost v násilí. Pojďte se, a je tak či onak, je to vždycky naše krev. Čím zrudli ti, kteří nás odsoudili. A je to sémě, jež počalo zastíněno. A je to plod zatrpklý jako pohozená pěst. A je to těžkomyslnost, zaměňující stupeň se schodištěm tak rychle, že dojde na propast. Zatímco někde čeká zrzená harmonie, jako plačící ozvěna se šátkem mlhy v ruce. V ruce, jež neví, zda paměť těla nalezne místo, na které zapomněl instinkt duše v rozpacích, zda kterýkoliv pokyn neznačí pohrůžku. Jim, těm amatérům. Láska.
odvažuje se dřív, než žije. A ničí vždy to, co jí živí. Víte, obrácený sníh. Ale sníh pod patou anděla abstrakce netaje. A jakože osud není zvědavý na ideál, je panování a je vláda. Ale láska měla by být, čím budem. Ale právě jí poznáváme, že jsme odsouzeni už teď. I absurdno je absurdní. Nemáme na vybranou. Nevysvětlitelnost nějaké věty, kterou jsme nechápali v její temnotě, rozhřívá se někdy do takového jiskření, že nás oslepuje. Je to právě reálno, které je metafyzické. Ale milenci nemají rádi, když mezi hádankou a možností uhádnutí ostrovtip ulamuje jemně své hroty. Doslovní objímají a líbají se a netuší, že i nebezpečí přechází ve zvyk a lhostejnost. Vždyť by jinak museli umřít. Umřít možná bez mistrovství hrůzy, ale docela jistě za ono bohsého ticha, které k nám přistupuje na květinové vybídnutí a řekne prostě dost. To se pak jenom zahlédneme a aniž víme, zda jde o střídání či proměnu, musíme i tomu střídání, i té proměně popřát i lhůtu podávané roky, i úklonu, aby se zatím mohli rubášově přestrojit. Ale opravdivý milenec neuzavře příměří s podobiznou a sotva ponese asi zanou kouta z začatého ještě slova nedomluveného pohoršení a nevyřčené radosti. Víš, řekl Hamlet, každá představa je lákavá. I představa sebevraždy. Ať tady trvá noc, ve které zatvrzlá harmonie opakuje svůj rytmus tak dlouho, až jenom osud přetrhá to její ženské mužourání mřiknutím ničivého daimona. Ať trvá noc, ve které vše je v nemilosti, krom umění, které je už dávno zatraceno zvědavostí pekel a lhostejností tohoto světa. Ať trvá noc, kdy poslední kámen, který zbývá staviteli majáků, měl zabít jeho syna. Ať trvá noc, i kdyby při stavbě podzemní dráhy měl zhasnout první svatyjanský brouček. Ať trvá noc, ve které koště létavice už dávno vymetlo pád andělic z vatikánských zahrad do zádušního lesa u Waterloo. Víš, řekl Hamlet,
srdce tíha. Rozum jen váha. I v posmrtné nevinnosti jsme stále ještě zkoušeni. Ať tedy trvá nos. A ona trvá. Jen jedno místo svítí. Taneční sál, mateční to jeskyně pekla a žárlivosti s bodáním v panenství hudby, krutějším než násilí paně. Víš, kdyby anděl bojoval za nás, řekl by stejně jako my, tak ty jsi tady máš a tančí s jinýma? Jak je to možné? Pojď. Ale ona, protože za ní bojuje Eva, odpovídá, já netančím, totiž bojím se slov. A vy? Vy jste šílen. Snad, řekne on, a začíná před ní couvat křížovým úděsem malířského podstavce. Úděsem, že by měl nést obraz právě této ženy. O ano, právě této. A už přeskočí. A věda, že i víno se někdy čistí meklou, spolíčkuje tu její podle těla tvář, která teď vyzývavě přečnívá proti duši a zapírá slíbené desátky z předních věcí. Nebo ji přinutí spolíkat oba snubní prsteny. Nebo lecos připomíná zpětnou radší formou a pak jenom poděsí svým nožem bez špičky, ač dlouho broušeným na lodi bez přístavu. Nebo? Ale už sotva, kdy změníme původní tvar bicyklu nebo revolveru. Nebo se ozve výstřel a on si řekne, zabil jsem se. Nebo se ozve výstřel a on si řekne, já jsem vrah. O, vidět lidský hlas. Vidět jej aspoň jednou, když toto řekne. Hlas, který dosud stále buď řevěl, nebo obvinoval. Hlas, který laskal, lhal a chvěl se ponižoval. Obtížný sobě nebo ukojený. Hlas želaný či odhozený do kouta pohlaví v paláci Priamově jako acetlinová lampa svítící na jeden chlup helenin. Hlas, který náhle cítí, že ani toto není poznání. Jenomže zatím v sále krev setřené ubrusem, jeho třásně se zmítají a dělají snad rozdíl mezi dychtivostí a píchou, hanbou a vinou a žářem a vězením pro pána z inkognita. Ten ovšem civí, zdá se, otupěl.
však jeho stud byl v bedrách matky už, pak dospěl a teď mužský ženský hledí na mrtvou a šeptá. Léta jdou a taky prádlo stárne. A jako v prázdném bytě, odkud byl někdo narychlo vystěhován, zůstane několik účtů, jak účet vezmou ho a vyvedou. Det dichtnend und käme heile Hose am Arsche hätten. Vy jste to prožil? Ptám se Hamleta. Jen jednou, řekl mi. Láska je jenom jedna a je jenom jednou. Láska je skutečně smrtelná. A zmlkl. Protože však vypadal jako herec, nevyvolaný potleskem, bylo mi líto, i táhl jsem ho z tragédie do možnosti vymluvit se. Kde pak, řekl. Už nejde žádný vlak pro Lou. Labors. Van. A nechce se mi překračovat hranice vzpomínky ve vysokých botách versů. Ale Marlou, ten o tom něco věděl. Všechno je jenom jedno. Jenom jedno. Ale Marlou, ten o tom něco věděl. A že trocha hudby k tomu a budem dojati. Absurd, ridicule, tegutam. A zatímco někde v dálce blesk se vyplil do okna bouře, Hamlet si dal říci a vypije je černě své ideje, pokračoval. Bylo při konci masopustu. Něco pro jednu z bláznivé mé rubriky. Byl jsem tenkrát udeřen biskupskou holí zkazatelně tak vědecky, že jsem cítil pohlavní rozdíly na lebce. Jsem pro nadsázku, ale Hyperbolos byl také známý demagog. Co o sprznění nejkrásnější dívky ve Veróně? Miloval jsem ji k věčnému nekonci a teď, když jsem slyšel listovat v knize Klevetárum, jakoby mne ohromila moje cudnost. Můžete se smát. Spařený ve studené vodě čekal jsem lichým rytmem, až zamrzne řeka. Zimnice náhalice to uspíšila. Šílený z košlí na kabátě se záplatou na masitém i kostlivém vyšel jsem tehdy k Julii. Bylo zrovna o trhových dnech, však kde nic tu nic a tak vrátný se spokojil pytlem zázvoru a kretním stolkem. Vpustil mne. Vchod byl jako třmen přidržovaný archanděli sedajícímu na koně stavitelstvím.
srdce mi bušilo jako malba olejem na plech. Vstoupil jsem. Jak byla nádherná. Jak stále na počátku své krásy ve mně. Jak nebylo třeba se rozhodnout. Jak stesk byl svobodný. Jak hádanka nenaléhala být uhádnuta. Jak oko bez svědků se ještě chvělo, aby to nikdo neviděl. Jak úžas zdivočel a zázrakem se mírnil. Jak říhavě se jevil celý svět, co pivovar, když já jsem víno pil. Jak vůbec nedbal jsem, co uskutečnit, anebo vtělit. Bez podnětu, bez důvodu, bez důsledku, bez osudu, byla tu bytost v nedílné své plnosti. Žel, už jen spatřena, krása je ztrátou, ledaže opakuje sebe tak dlouho, až také láska ztrátou je. V tom okamžiku otevřeným oknem zaslech jsem, jak noční metař na hromádku kupí pomerančové kůrky s krevelem. Nahoře hovno, vespod dušem, napadlo mne. A obojí je neviditelné. Pak jako jednotlivec, zapomenuv na množství metařů, zeptal jsem se jí, zda smím hrát. A šel jsem ke klavíru a hrál Hamlet Jána. Asi 20 minut. Tam quam in meridie staret sol. Jsem hrál, ale tak prchlivě, jako bych vyškubával z not ony kruté květinářské drátky, jak zabrňují růžím v rozvíjení. Vytkla mi to. Vadili jsme se zprvu se suchou nenávistí, ale brzy tak, jako bychom měli na sobě župany po celý propocený den, zatímco kotálnice sinusové věty opouštěla hvězdu a zličťujíc se začínala páchnout. Pak jsem jí řekl, proč jsem přišel. Vy jste to byl, vykřikla pod sebou, a to tak, jako by měla v noci barvu a pouštěla jí nyní do hlasu. Proč jsem jí neomaloval záda pravicí plnou prstenu? Proč jsem s ní nezatančil obuškový nebo aspoň metlový tanec? Bývalo by možná stačilo, abych probodal její peřiny a odešel dveřmi lásky láskové. Pomyslím-li, že Lope de Vega ucpával pušku svými vrši složenými na Elenu Osohriovou. Jenomže já pocítil náhle za svým hřbetem oblak. Může-li oblak být povaleným domem? Zbylo-li ještě něco v zahradě, pak levá ruka má to ucít. Jako hrst ženských vlasů. Zbylo ještě něco ve sklepě, pak pravá moje dlaně ten
arcičíšník sevřela láhev. Žel, bylo to její hrdlo. Julie, když vrah se setká s vrahem, nezabíjí se, pane. Tak dívka touží a neví o tom, protože touží. Poprvé se mi spatřil v lese nedaleko Voltery. Bylo před dušičkami a ona lámala z keřů ty nejmíň zbarvené větívky. Má sestru nebo bratra, napadlo mne i hned. Tak byla krásná a tak jsem žárl už. Její tělo proti mé půlnoci šlo tak samo sebe, že šílený zvláštně nemohl jsem žárlit z lásky. Panenství. A já mezi padajícími už spadlý. Veliké stojaté zrcadlo vzduchu vracelo etruským božstvům spánek srdce. Já zakašlal, abych ji nepolekal. Obrátila se a byla klidná. Její radost byla ještě v anděli strážném a její štěstí nebylo ještě v démonu. A jakoby její duše byla tělem dušem. Pana, co Bůh si vymyslel, chce míti procítěno. A opravdu, žádný sonet nemůže být cukrový. I kdyby jej napsal Shakespeare, ale nejeden je jedovatý, i když jej nesložil Góngorem. Mlčel jsem tedy a také proto, že i v přírodě stěny mají uši a že se pak vymlouváme na smrt, abychom mohli žít ještě špatněji. Ostatní znáte, nebyla mou milenku. To by dnes nedojídal zapomínání můj mozek. A také tam už nebylo žádné místo, natož prostor. Vzpomněl jsem si tedy na svou matku. Byl jsem jí 12 dítě a byť i s osudem v olověných botách, spěchal jsem k ní v šatech po mrtvém Mozartovi. Maminka, ta stále na nástupišti. Loučím a nakonec sama. Nejmenšími dveřmi vstoupí, když je nám zlé. K její oslavě by nestačila noc, kdyby hvězdy jednou rukou zvedly vůz, do kterého usedla, jen aby spěchajíc k svému dítěti dorazila dřív než její úzkost, zatímco tma blázní a kde si osvětlené okno šilhá blbě žlutým okem v síru buddhismu a zlé přetuchy jako zamaštěné karty všudy přítomné vědmy zdají se rozhodovat osud při mariacelské svíčce. Matka, ta její trpělivost, to její zas a zase, které
by mohlo oddalovat věčnost, kdyby tou věčností už nebylo. Její tiché kroučky, když si stonal, nebo když přinášela chléb a stydila se, že ten boží dar má zase brousek. Šla vlastním životem dobrovolně i postrkem bázně a nikdy nečekala, až si světlo v ní narovná záda. A všechno dala, i když její jméno nebudeš nikdy číst v novinách vydávaných pro žebráky. Ale to už vařič Primus jako vládko poštovního hluba pobublával a potom vyprskl jako kýchneme za ticha při pozbu a uzdravující se ptal s opovržením, zda člověk opravdu sestupuje do mraveniště světa jenom proto, aby v něm žebral o vlastní kosti. Ale ne, byla tu zase maminka a náhle řekla Vánoce. Když to vlastně říkala po celý rok. A když už přišel onen zázrak, stále si ještě omlouvala, říkajíc, zrovna dneska se mi to nepovedlo. Polévka je hořká lučí, ryby jsou cítit bahnem, závin je kornatý, vždyť hochu, já už vlastně neumím vařit. A předešla tě nalévají svým. A tehdy poprvé si všiml jejich rukou, že zestárly, jsou vrážité a žilnaté, tělce pokorné. Ty ruce z řádu minimu, ty ruce lehonké, jako by pokušení křídel bylo v nich, ale ty ruce věrné všemu veslějšímu, co jako polštář třeba natřástí pod hlavou syna, i kdyby to byl vrah. Ano. Řekl jsem, ale kde byly ty vaše ruce, když jste v Tyrích tlachal s Robespierrem, za také šibenice se má pokřtít? A ona se potom skutečně křtila. Kde byly ty vaše ruce, ne-li tam, kde se nosí mozek nad kloboukem? Kde byly ty vaše pyšné ruce, že nikdy nemohlo dojít k vstavování koruny na hlavu poezie? Kde byly ty vaše ruce, že to nezůstalo ani v rukopise, ba ani v posmrtném vydání pro nezrozené nečtoucí? Kef, Fira, Pasach, Sipsi, Diamba, Daša, Ajum, Riamba, Mori. Co jste tomu mluvil? Zeptal jsem se Hamleta. Ale to je jenom několik názvů pro Ašiš, řekl Hamlet a pokračoval. Kdysi jsem pravil, které jsi. Přijďte, pohoupáme se.
Mám matrace vycpané, vlasy odstříhaných je ptišek a bydlím v 5. patře. Přijdu, řekl. Ale když se odstla před mým domem, nevěděla, jak vyběhnout po schodech. Byla to nevěstka ze stepy. Nevím, ale ironie neumírá z lásky k tragédii. Tragický není Odysseus, ale Ajax. Ne David, ale Saul. Ne Faust, ale Mephisto. A přede mnou, míš, přede mnou byl jen Alcibiades. Opilý Alcibiades v barvě šafránové, v barvě úzkosti. Začalo svítat. Hamlet řekl: Úsvit, kurva. Ale časově se mi zdá, že je příliš velká. Řekl jsem to, protože na ní myslíte. Řekl snad. Řekl jsem, chcete-li, pustím vám stmívačky, jenomže do prostoru, a to ještě vámi nestřeženým pohybem. Řekl, všechno. Všechno. Jenom ne člověka v záblesku přírody. Ten už našel svou scénu a to mne nezajímá. Ale to se už rozednilo. Hamletovo pravé oko vystouplo, když Úsvit vhodil do jeho levého víčka kopec na obzoru, kde pár balvanů usilovalo o navrácení celého hradu. Nedávno, řekl Hamlet, byl jsem s několika mladými u stárnoucího Shakespeara v Elsinore. Četl nám své verše. Kouřili jsme je, pili je a chválili je, byli jsme upřímní. Vyznávali jsme mu lásku, toužili slyšet další, a když pak s námi hovořil o knihách, slavili jsme ho jako bibliotékáře samého Boha. Ale on se nikdy nedozvěděl, co jsme říkali, když jsme potom vešli do ulic Skáza del poeta Drážiko. Ovšem, ani nevědomost neznamená štěstí, ale báseň je dar.